Příjemné chvíle o monitoru a obrazovek všem přátelům internetového vysílání cesty k sobě. Mým dnešním hostem po dlouhé době k nám přišel doktor Hampl. Dobrý den. Petře, vítám tě. Z tebe se stal slavný spisovatel. Nevím, jestli slavný, ale jsem jeden z mála v téhle zemi, který se psaním uživí bez toho, že by mělo nějakou výraznou odporu České televize nebo jiné podobné instituce. A s chodou okolností teď před pár dny se mi ozvali z Dánska a pro mě hrady překládanou do a Asi vyjde ještě letos. Tak to se stane málo kterému českému spisovateli. Dokonce ani mně se to ještě nestalo. A to ještě se určitě stane. Třeba jo, no tak proč ne, že jo. Ale Myslím, že u nás, když se vydá 2,5 tisíce, prodá, tak je to úspěch a ty se prodal, myslím, ke 30 tisícům, ne? Pro, pro mě, pro mě by se prodalo 20 tisíc. Toho druhého, cesty z nevolnictví, to je, tuším, že je teď prodáno nějakých 8,5 nebo tak nějak, a pořád se to ještě prodává. A ty nové uvidíme, jak se budou prodávat. No a ta nejnovější, to je tady střízlivění. Jo? Ano, ano, střízlivění, to je ono. Uh, takže byli ohlasy pozitivní a ty vlastně bych řekl úplně i takový bych řekl sociologický pohled na to, co se děje v Evropě. Je to tak? Ano, je to o České republice, ale i o Evropě, i o světě, ale samozřejmě hlavně o tom, co to znamená pro nás v České republice. Mě zaujalo to, jak hodně lidí říká, že vlastně na konci, konci každé nějaké éry to lidstvo zblbne a morálka poklesne a říkají, je to jak ve starém Římě, že Orgie a podobně, a ty jsi to vyvrátil a řekl, že vlastně v tom Římě to bylo tím, že ty punské války zdecimovaly římské obyvatelstvo a to byl zánik Říma. Že? Dá se to tak říct, ale na druhou stranu nezapomínáme, že polovina římské říše, ta byzantská, vlastně potom ještě 1500 let dokázala být celkem úspěšná. Jo. Takže on to, je, on to byl, řekněme, zánik nebo problémy jenom té západní části, ale dokonce ani ta ještě nezánikla v té době přišli takový velký císařové jako Titus nebo Marcus Aurelius a ta říše se znovu zpamatovala. Takže myslím, že se mohou i země a civilizace, které jsou na tom špatně, že mohou revitalizovat a zpamatovat se. Takže máme šanci. Já si myslím, že ano. Konskuzu podívejme se na Číňany. Všichni Čínu odepisovali a kde je Čína dneska? No, ale řekněme, my jsme jako Evropa, Evropská unie veškerou moci a silou pomáhli k tomu, aby vzrostla. Ano, ano. Je? Vlastně, když si vezme, kolik tady je výrobku z Číny, ať už těch tzv. ekologických, tak to je všechno z Číny. Šel. Ano, vyrostla na našich chamtivosti, na našich chybách jednoznačně. Ano. ano. A já se vrátím teda k tomu původnímu. A ty si vlastně dělal takovou sondu vliv imigrace na populaci v Evropě. Ano. Tak. No, třeba teď jsem slyšel, že v Německu. Největším zaměstnavatelem je Charita, větší než BASF, větší než Volkswagen, a že zhruba 6 milionů imigrantů nepracuje ani pracovat nebude a že to ten stát musí živit a tím pádem je to jedna z příčin německé ekonomické krize. Hrozí to i nám? Samozřejmě, že nám to hrozí a to, že to nevidíme teď v tomhle dnu a v tomhle týdnu, to neznamená, že to není. Nezapomínejme, že Evropa není rozdělená neprodyšně na jednotlivé země. V podstatě všechno, co se děje v jedné zemi, tak ty trendy procházejí do dalších. Jestliže Němci budou za chvíli nahrazení těmi novou Němci, a jestliže je dneska realistické, že dokonce bude jednou islám v Německu státním náboženstvím, a ne jednou, to je otázka jedné generace, tak samozřejmě, že to ovlivní nás. Podívejme se, že ze všech stran, kde s tím Německem sousedíme, budeme se muset nějak podle toho chovat. A samozřejmě bude to na to, aby se to tady stalo u nás. On teď už je teď a poroste. Myslím, nejčastěji dávané jméno v Německu novorozencům je Mohamed. Ano, ano. Stejně jako ve Velké Británii, stejně jako v řadě dalších míst. Hmm. A ten vliv na ekonomiku je dost de devastující, ne? No tak ono si vezměme, my teď vidíme jenom to, že přicházejí nějací lidé, kteří nepracují a berou dávky. Ale myslím si, že zatím ještě podstatnější věc, a sice že se přechází od toho modelu, který byl typický pro západní Evropu, tak se přechází k nějakému modelu, který je typický spíše pro Afganistán nebo Pakistán. Tak se dá také samozřejmě žít, tak se dá také hospodařit, no a ty země jsou chudší a výrazně chudší. Řekněme si, klasicky Evropa, tedy Český stát, vyrostl na křesťanských kořenech. Ano, že? a vlastně i ta způsob podnikání, firmy a tak vychází z, toho, z této tradice. Rozhodně. A když to ten islám má úplně jiný pohled na podnikání, že můžeš říct s divákům, jaký? Já myslím, že tady jsou dvě věci. Jednak je to, že v muslimském světě je řada omezení, jak se může obchodovat, jak se může hýbat s penězi, půjčovat je a tak dále. Ale to si myslím, že, že není nějak špatné, že těch zásady nejsou nějaké nesprávné. S tím by se dalo dobře žít, aby dokonce řekl, že možná něčem bychom se i třeba mohli poučit. Jenže potom je tam ještě druhá věc, a to je takové přesvědčení a pocit, že všechno, co se děje, přímo dělá Allah. Alách, způsobí, že někdo bohatý, že někdo chudý, že se něco vyrobí, že nevěřící něco mají. A tím pádem není vlastně zapotřebí vynalézat, tvořit, zakládat, přemýšlet, protože všechno už je zapsáno v těch svatých písmech a protože všechno dělá alách. A to samozřejmě je pro hospodářství velice destruktivní. A Třetí věc, která si myslím, že je tam velmi podstatná, ty jsi mluvil o křesťanství, ale ono nejde o křesťanství jenom v tom smyslu, že má nějaké morální zásady, ale nezapomínejme, že křesťanství nám také, že na křesťanství vyrostla věda, na křesťanství vyrostlo osvícenství, na tom vyrostl takový ten moderní svobodný svět a tohle to všechno, když se zahodí. A zůstane nějaký starověký model, ještě navíc s tím, že tohle se nesmí zkoumat, tamto se nesmí zkoumat, tohle je proti Olahově, tohle je proti Koránu. No tak jak pak může to hospodaření vypadat? Myslím, že třeba v Egyptě jsou uzavřená místa, které prokazují, že jsou starší jak 7000 let. A myslím, islám považuje svět, že je starý 6000 nebo 7. A cokoliv by bylo staršího, tak je proti islámu. Že jo? Ano, je to tak. Zrovna v tom Egyptě tam si myslím, že to není tak v tuto chvíli dramatické, protože ten prezident CC, bytě sám formálně muslim, tak tu má takový rozumný přístup, snaží se tam mlákat turisty, dokonce převezl ty některé, ty některé faraony, nebo si, si hrobek, ty, ty sarkofágy, přenesl do nějakého nového muzea. Prostě on je takový pragmatický, ale když si vezme tam, kde je ten islám, v, v takové, té řekl, té surovější a starší podobě, je původnější, jako třeba v Afganistánu nebo v Pakistánu, tak tam vidíme, že se vyhazují do povětší sochy, likviduje uh, se vlastně všechno, co připomíná, že tam kdysi byl buddhismus, jenom aby o tom nikdo nevěděl, to je přesně to, co říkáš. On, oni dokonce proto mají takové nějaké, já neznám to arabské slovo, nebo to, co mi nevybavuji, uh, období temnoty. Všechno, co bylo před příchodem islámu, že se musí zničit, to je z období temnoty. No, někdy mám pocit, že vlastně oni jsou zhruba 600 let Zatímco je v Evropě, že to, co tady třeba dělala Cřikév ve středověku, upalování knížky, potlačování, že? než se z toho zpamatovala, tak to dneska dělá vlastně islám. Takže jim bude taky trvat pár set let, ne? Já se obávám, že ne, protože, a to si myslím, že je ten klíčový rozdíl mezi křesťanstvím a islámem, když islám začínal, tak nebyl o nic zaostališ než křesťanství a nebyl o nic surovější. Někdo říká, že, byl, že, to bylo dokonce pokrokovější náboženství. Možná, že ano. Ale co je tam rozdíl? Křesťanství se celou dobu vyvíjelo. Křesťanství je velice dynamické. Když se na to podíváme, každých 100 let byla nějaká reformace nebo nějaký pokus o reformaci. A i když to kacíře upálil, tak v další generaci se objevil nový kacíř. Jo, prosím, pro křesťanství je typická tahle ta dynamika. Zatímco islám, ten je stejný v 7. století, v 10. století, ve 14. století, ve 20. století. V arabštině mají svou bidá, které by se do řeštiny jako inovace. A tohleto bidá, inovace, to je nejhorší hřích, jak je v islámu představitelný. Horší než nějaké cizovožství, nebo krádež, nebo vražda. Prostě inovace, to je to, čemu se by měl dobrý muslim ze všeho nejvíc bránit. A z toho, že vyplývá to, že oni se pořád vracejí k tomu hraně středověkému modelu. Jsem viděl na Al Jazeera, jenom pro zajímavost, velmi sympatická, zejména moderní moderátorka, samozřejmě islamistka, besedovala s profesorem islámského práva. Debata byla, proč by se měly ženy být. Jo? A ona zdůvodňovala, že by se tam neměly a tohle a moderní. A on mu docházeli postupně argumenty a ve finále řekl, se rozčila, řekl, tak Eva pocházela z křivého žebra a tudíž je od přírody pokřivená a proto se být musí. Jo? <laughs> Takže... Já tedy jenom k tomu doplním, jak by asi teď řekl nějaký zastánce islámu, že oni to mají pojeto humánně, protože je přímo definováno, jak tlustý může být ten klacek a že nesmí, a že překročit určitou hranici. Takže je možné být že jenom tenkým klackem a ne tlustým. Ale, ale zase v tomhletom, jako abychom se tak nevytahovali připomenu, v našich dějinách to bylo taky. My jsme také měli taková období v dějinách, kde jsme se to dívali velice podobně. Jenom pro zajímavost, ještě někdy tak 1860, 1870, když byl schváván pražský čelední řád, což bylo něco jako zákonník práce, tak tam bylo definováno, že sluhu je možné být hojí, zatímco v služku jenom metlou. Jo? Takže také jsme si tím museli projít, byť samozřejmě ne v tak brutální podobě, ale já bych řekl, není problém, že to někdo má, měl v dějinách, problém je v tom, že to procesuje teď. No, myslím, že není daleko doba, kdy to bude obráceně, kdy ženy budou v Česku seřezávat muže, jo? jak to tak vypadá. Ale konec humoru, o čem je to střízlivění, ta tvoje poslední knížka? Jo? Je to, samozřejmě, jsou tady rozhody s Ivo Budilem, eh, Petrem Druákem, Klerem, tak, knížka střízlivění je v zásadě o tom, že v evropských dějinách, nebo dneska už ve světových dějinách, každých několik desítek let dochází k nějakému zásadnímu zlomu. Takový poslední velký zásadní zlom byl na přelomu 80. a 90. let, kdy se nejen zhroutil sovětský svaz a ten sovětský blok, ale taky došlo ve stejné době k vlně radikálních reform v západní Evropě a ve Spojených státech, a výrazně se změnil i jejich model. Tím vznikla nějaká situace a já tvrdím, že teď jsme opět v situaci, kdy dochází k výrazné změně a kdy malé státy, jako je Česká republika nebo malé národy, buď to toho dokážou využít a zbaví se těch věcí, které pro ně byly velmi nevýhodné, jako například, že byly něčí kolony, a nebo toho nedokáží využít a potom budou padat kamsi do temnoty, zaostalosti. Prostě ten trend, který teď vypadá, že se vracíme Mentálně před, osvíce, před osvícenství a sociálně před Bismarcka, tak takže tenhle trend bude pokračovat, naše země bude ubožejší, chudší, zaostalejší a samozřejmě budeme snadným terčem kolonizace, že? protože ti chudí a ubozí jsou vždycky snadno kolonizováni. Myslím, Bismarck přišel se zdravotním pojištěním nebo s důchodami? Ten, ten přišel s důchody, nějakou základní povinnou péči o zaměstnance, ten vlastně založil ten moderní sociální stát. Jo, tak, jo. Ano, jo, nějaké to základní státní zdravotnictví, jo, prostě péči o lidi. No, když říkáme, že se vrátíme ano, tak, Bismarck. Ano, tak, že, takže, se budou zase rušit tyhle věci, ať si to každý udělá sám, bude se to privatizovat, kdo na to nemá, tak, tak ať, tak umře někde na ulici. Jo. jo. Skoro, skoro mám strach, že máš pravdu, že tam nějak to tam směřuje. Poslední do to tak vypadá, že se vrátíme ještě i před Marie Terezi, nejen před Bismarck. Ano, ano, v zásadě ano. Jo. Ano, to školství skutečně tak působí, ano. ty pracuješ nebo jsi členem Jungmanovy Národní akademie, kde jsou s tebou další už zmiňovaní profesor Keller, profesor Druák, docentka Švihlíková, profesor Budil, Oskar Krejčí, profesor a docent Petr Žantovský. Čili a píšeš a další významní čeští a moravští vzdělanci. Jo, docent Konvička, docent Téra a další. Jo, jo. Jaký smysl této akademie vlastně proč vznikla, jaký má cíl? My touhle akademií reagujeme na, z mého pohledu, strašlivý úpadek takové té normální vzdělanosti. Jo, když se podíváme, co se dnes děje na těch humanitních vysokých školách a, co se tam, a jak to vypadalo před generací nebo dvěma, ať už tady v českém prostředí nebo v západní Evropě, tak to není jenom o tom, že se objevují nějaké skupiny radikálních studentů a dělají o studu a pak se lidé pohoršují. To je už od 60. let. A kromě toho tam byla výuka, která měla vždycky velmi dobrou kvalitu, nebo se snažili ty školy mít velmi dobrou kvalitu, a to je, že v poslední generaci do značné míry to upadá, je to nahrazováno politikou, politickou korektností, ty staré věci už se pořádně neučí. Takže my jsme schromáždili, já bych řekl, nejlepší nezávislé vzdělance z téhle zemi. Ti, co mají ten titul profesor a docent, opravdu učili, učí na vysokých školách. A udělali jsme ústav, který si drží tu, tu starou úroveň. To znamená, že opravdu pracujeme na tom, aby to nebylo povrchní, aby to nebylo politické. A nabízíme normálním lidem, řemeslníkům, klidně dělníkům, ale většina našich studentů jsou spíš lékaři, právníci a takový lidé, že už mají vysokou školu, nabízíme jim, pojďte si zkusit kus toho studia, odstudujte si, já nevím, jeden den o Číně s Oskarem Krejčím, nebo jeden den o mezinárodní politice s Ionou Švihlíkovou, nebo jeden den o nějakých myšlenkových dějinách evropské civilizace s Ivo jsou to vždycky jednodenní intenzivní kurzy, člověk tam sedí od rána do večera, ano, večery u Ondaní, to, to je na těch videch vidět, ale, ale, něco se naučí a myslím si, že ta úroveň, kterou máme, je dnes výrazně lepší, než to mají humanitní vysoké školy. No, co jsem si všiml, tak je to beznadějně vyprodané, ty vaše kurzy. Já bych řekl některé. Ano, máme tam takové hvězdy, jako je ten Oscar Krejčí, tam je to skutečně vždycky měsíc dopředu vyprodáno. No. Pak tam jsou některé, které se akorát tak zaplní, ale všechno to můžeme provozovat, protože my jsme žili ze školného, a no, ještě jsme nikdy nerušili kurz. No, mě někdy právě zůstává rozum stát, protože přece u nás v školství je placeno z daní lidí, tudíž lidi očekávají, že ty svoje peníze, které investují do toho vzdělání těch vysokoláků, že se jim to nějak vrátí. Jo? A nechápu, proč by... Já třeba měl financovat vědkyni, která báda nad tím, že se nebude používat skloňování mužské a ženské, ale že se tam bude dávat X. Jako byl X, byl X, místo bylo, byla, jo. E, proč bych to měl financovat? Dokonce myslím, že to je strana pro má návrh, že by se stát vypsal v podstatě, co potřebuje, že potřebuje lékaře, právníky, inženýry, a to by zaplatil a ty ostatní školy, řekněme ty třeba genderové nebo podobné jiné, že by si ty lidi to vzdělání platili sami? Já si myslím, že by to tak mělo být. A konec konců třeba v Maďarsku to dneska mají tak, že i když je studium zadarmo, tak formálně je to půjčka. Takže pokud člověk po té, co dokončí školu nebo, nebo odstuduje nějaké roky a přesune se do seasony, no tak tady musí vrátit tu půjčku. Protože nejprve přece, ať si od doma odpracuje to, že mu kolegové daňoví poplatníci zaplatili školu, a teprve, když si to odpracuje, tak kromě nějaké roční stáže, tak jako teprve až potom může do ciziny. A já si myslím, že to je výborné, to samé s těmi zbytečnými obory. Konec konců v Japonsku, já to tužím, že pět let, kdy asi o 90 snížili počty těchto oborů. A já to tedy říkám všude. Já, když jsem studoval sociologii, tak tuším, že tehdy v celé republice studovalo 30 sociologů. A ani jeden politolog. Dneska je politologů víc než 200 a sociologů možná tisícovka. No tak jak se pak mají uživit a jak se má i udržet úroveň? Rozhodně by to stalo za redukci. Řekněme si tak, že ono je to i velmi specifické, protože třeba řekněme si, někdo vystuduje medicínu, samozřejmě i tu rodinu to stojí nějaké peníze, ale řekněme si, v po, ve Spojených státech by platil třeba půl milionu za semestr nebo za ano, no. Tak tady ty výhody jsou podstatně menší. Ten lékař e, potom tady odatestuje a jde třeba do Německa. Že jo? A ve finále tady lékaři chybí a přijdou třeba lékaři z Ukrajiny, kteří nemají ten atest samozřejmě, e, nebo z rozvojích států, čili řekl bych, méně vzdělaní, méně kvalitní. To je taková forma kolonialismu, není? No ano, je to tak. Němci nám kradou naše nejlepší lidi a my krademe nejlepší lidi Ukrajině nebo různým chudým zemím. Jenom upozorňuji, je to těžší a těžší. Teď jsem například, co byl v nějakém českém tisku, četl rozhovor s nějakým lékařem, Černochem, který se po deseti letech tady vrací do Gambie a tvrdí, že v té Gambii bude mít vyšší životní úroveň, než má teď tady v té České republice. To znamená, že pro nás bude těžší a těžší krást těm ostatním jejich nejlepší lidi, protože pochopitelně, že už nejsme tak bohatí. No. To zase souvisí s tou knihou, když říkám, vystřízujeme z té iluze, že my jsme ti, kdo poroučují celému světu, vystřízujeme z té iluze, že my jsme nejpokročilejší, nejbohatší, už dávno nejsme, ten svět se změnil. To právě hodně lidí, snad i díky mainstreamovým médiím, nechápe, že my jsme fakt upadli. Jo, že... Ten zbytek světa roste, ať už je to Jižní Amerika, Afrika, pořád máme Afričany za černoušky, kterým bychom dávali sklo, ale tam jsou nové přehrady, dálnice, fabriky. Nemluvím o tom, že pořád lidi mají představu Čínu, že tam někdo chodí s lopatama stavět přehrady a přitom tam mají vlaky, které jezdí tisíce kilometrů rychlosti, 400 kilometrů za hodinu. Že? A postaví 6 tisíc kilometrů takových železnic ročně. 6 tisíc kilometrů za rok. To, to my si vůbec ani nemůžeme představit, tu, ten výkon. A, a ne, nemluví o dálnicích, třeba šesti proudy, osmi proudy. Jo? Takže říkám, a my máme pořád pocit, že jsme něco víc, jak ti Číňané. Že jo? A přitom, co my tady máme. že? Jo? Já to v té knize i cituji, kolik mají inženýrů, kolik mají patentů, kolik mají vědeckých vynálezů. A je to tak, že v tuhle chvíli ani Spojené státy americké s nimi nemohou soutěžit. Rozhodně to není tak, že by už to byla jenom země, kde jenom napodobují něco, co děláme my. Ne, jsou pokročilejší. No a navíc oni ty nejlepší třeba ze Spojených států, pedagogy, odborníky z Anglie, z Německa si zaplatí a ty učí úči... ano, v Číně, že? Ano, ano, ano. A vychovávají tam jejich místní lidi. Ale já připomínám, že to není zase tak, tak jiný model. Car, uh, ruská carevna Katařina I, když si tohle to udělala, že, pře, že přeplatila nejlepší matematiky z Evropy, protože chtěla, aby rusové uměli, mat, uměli matematiku. A, a vyplatilo se to. Vznikla tam vlastně celá taková vrstva lidí, když pak postupně byli ti špičkoví šachisté a špičkoví různí analytici. Takže ono se to dá udělat. To není jenom čínský vynález. Jo, každý, kdo chce, aby jeho země šla nahoru, může tohle udělat. A dostáváme se k jádru podla Vlastně základem je vzdělání. Ano, ano. A už od základní školy. Jo. Řekněme si, první co musím, musím zaplatit učitele. Protože tam je obrovská setrvačnost. Jo. Já, když budu mít malý plat, tak mi třeba pár let nepůjdou ti nejlepší na pedagogickou fakultu. Když jim dám konečně dobré platy, odpovídající vzdělání, tak začnou studovat. Řekněte, řeknu, 7 až 10 let od změny, kdy ty nejlepší pedagogové začal učit. Čili stejně tak to platí, když to vzdělání chci zničit, že? Souhlasím s tím rozhodně. A řekl bych, že tam ještě ta, ta druhá noha, že tam musí být, a to je nějaká vize pro to vzdělání. Ono, když se podíváme do dějin vždycky, když byla nějaká velká školská reforma, tak to bylo tak, že ten panovník, který tu reformu provedl, měl nějakou představu o tom, proč jí vlastně dělá, jak si mění svou zemi. Třeba, že chce kvalifikované vojáky, kteří budou jako dobře poslouchat rozkazy a budou rozumět složitějším věcem. Nebo že chce, aby jeho země byla průmyslová a potřebuje tedy dělníky. Jo, prostě zatím byla nějaká představa, jakou zemi chce. A to školství, které my jsme ještě zažili, to bylo školství připravené pro průmyslový stát. To znamená, vychovávalo děti a mladé lidi tak, aby byli schopni pracovat v průmyslu, to znamená, aby rozuměli přírodním vědám, uměli trochu počítat, trojčlenka byla naprosto povinná a tyhle ty základní věci nejen pro inženýry, ale pro každého. Ten režim produkoval i hodně výborných inženýrů. A pak jsme na tom stále ty fabriky. Dnes žijeme že jo, v té situaci, že vlastně nevíme, jaká je ta nová vize. Tak průmysl už nechceme dělat, protože ten je špinavý, že jo? to ať si dělají nějaký číňané místo nás. Turi dokonce ani turismem už se nechceme živit, protože bychom museli obsluhovat Číňany a Číňany jsou, jsou taky jako fuj, tak to taky nemůžeme. Takže já jsem v té předchozí knize napsal, že nakonec budeme už jenom dodavatelem blondětých prostitutek, protože nic jiného prostě nebudeme mít, co bychom mohli tomu zbytku světa nabídnout. Ale pak po jedné přednášce za mnou přišla nějaká paní, co se zajímá o kosmetiku a vysvětlila mi, že v Číně už mají technologii, jak to udělat, aby nám rostly blonděté vlasy. Takže že už ani to nebudeme schopni nabídnout. Takže já se obávám, že to školství je vlastně Chystáno s tou vizí, že budeme tedy všichni dokonale genderový a dokonale genderové pestří a že budeme mít správné názory, tak fajn, ale čím se budeme živit, co budeme dělat, na čem ta země bude poroste, jestli budeme něco pěstovat, jestli budeme něco vyrábět, co tedy vlastně, nic. A pak to vypadá, že no, co umí ty děti, nic. Říkám, navíc, co jako sociolog soudíš o inkluzi? Tak já o ní soudím asi to samé, co, co všichni, popravdě já, kromě tehdejší ministry, myslím, že se jmenoval Valachové, tak jsem se nesetkal s nikým, kdo by s tou inkluzí souhlasil nebo kdo by ji považoval za přínosnou. Kromě pár lidí z neziskové, kteří se na tom živili. To, co samozřejmě se teď děje, a všichni mnozí varovali, že dokonce i ti asistenti byli placeni z nějakých grantů, které mezi tím došly, takže to vypadá, že teď bude už brzy inkluze bez asistentů, což bude ještě dvakrát větší katastrofa. Do toho máme ukrajinské žáky a zase musím říct, je to, to, není o tom, že by ti kluci nebo holky z Ukrajiny byly nějaké, nějaké špatní lidé, je to o tom, že to absolutně nezvládlo naše ministerstvo školství, když sem přece přišli i tisíce ukrajinských učitelek, mohli udělat ukrajinské třídy, mohli s nimi pracovat, mohli se nejdřív pořádně naučit česky. Teď je tam ta situace, že desetiletý kluk se naučí po dvou měsících, že když bude dělat, že nerozumí, že, nemusí, že po něm nic nemůže chtít, no popravdě mě, kdyby bylo deset abych bych ve škole a zjistil bych, že když řeknu, že nerozumím, že paní učitelka na mě nemůže, taky bych dělal, že nerozumím a taky bych se schválně neučil česky. Hmm. A, takže jako nemůžeme se jim divit, ale je to přece o tom, že to ministerstvo podalo naprosto katastrofální výkon, vede to k rozvratu celého školství a nakonec začíná být zemí, no brzo budeme zemí, která vůbec zápasí o gramotnost, na to, aby ti lidé uměli nějakou trojčlenku nebo dokonce něco složitého. Jenom i z jiného oboru teď mi nedávno říkali nedozené historie, on učí skutečně budoucí historiky, specialisty, že těm 20-letým lidem vysvětluje, co byla sámová říše. Jo, tak to bývalo, to bývalo učení základní školy. Si pamatuju, když jsme měli na základce kluka, který propadal, neměl hod to nadání, tak seděl vzadu, jo, a dostával ty pětky nebo poznámky a by řekl, měl komplex na celý život, že jo? protože ti jedničkáři se hlásili, tak se tam musel připadat hrozně. A stejně tak ti lidi z těch důvodů inkluze jsou v té třídě, vidí ty talentované, sedí, tak získají komplex na celý život. Že jo? ten je potom jsou zrají na psychiatra nebo psychologa, že, který je z toho bude stávat. Jednoznačně ano. A já se zase vrátím k té knížce. Já si tam všímám toho, že v té době, kdy byl Západ jako civilizace úspěšný a kdy byla velice úspěšná i Česká republika nebo Československo, České země, takže to, co bylo typické pro, ty, pro to období, je, já tam tomu říkám, inženýrské myšlení. To znamená myšlení zaměřené na nějaký jasný cíl. Jo, chceme postavit fabriku, musí stát. Chceme přehradu, musí stát do nějakého roku. Tak co uděláme, aby stála přehrada? Chceme, aby dítě umělo takhle, takhle počítat, tak co uděláme pro to, aby to dítě takhle umělo? Prostě všechno, co to základní myšlení bylo zaměřené na nějaké cíle. Dnes je myšlení zaměřeno na pocity a na to, aby byly spokojeny všechny možné neziskovky a všechny možné zajímavé skupiny. Takže už se najednou neřeší že i ten kluk, který má prostě IQ 80 nebo 60, dobře, tak jako narodil se s méně výkonným mozkem, jak to udělat, aby se naučil aspoň něco, na to by samozřejmě bylo lepší mu dát nějakého speciálního pedagoga a speciální prostředí, aby se naučil aspoň něco, a místo toho se řeší, že mu po nějaké pravidlo, a že nesedí s někým ve třídě. No tak sedí ve třídě a nenaučí se nic, bude mít z toho traumata na celý život a ještě to zkazí těm ostatním. To asi nepamatuješ, ale bylo jedno období, ještě zabývalo režimu, kdy právě se udělali třídy, myslím, prostě to bylo, že byla vyběrovka, to byli ti, kteří měli na gymnáziu na Vysoké, pak bylo B, to byly průmyslovka a ekonomka, pak bylo C, kde byli ti, kteří se dávali v posledních hlavicích a ti úplně rozkvetli. Jo? Byli mezi sebou rovní, mm -hmm. pomalý jsem vysvětloval látka, učitelé se jim víc věnovali. A i psychicky na tom byli úplně jinak, než předtím, když seděli vzadu v té třídě. Já jsem toho nezažil, ale jako sociologovi mi to dává perfektní smysl, protože tady je taková představa, že když se lidé smíchají, že spolu začnou kamarádit a že vytvoří kolektiv a začnou svít podobní. A víme z mnoha různých situací, že to tak není. Víme, že když třeba lidé z chudých rodin se jsou na Harvard, myslím studenti, že, že stejně nevezmou do těch dobrých klubů. Stejně tam bude to třídní rozdělení, stejně odejdou z Harvardu, budou mít diplom, ale nikdo se s nimi fakticky nebude bavit, protože ne, nepatří do těch dobrých rodin. A myslím, že tenhle princip platí všude možně. Nestačí ty lidi smíchat, že musíte prostě s každým z nich pracovat a, a to ta inkluze neumožňuje. Takže pokud se nezmění školství, tak se toho moc nezmění, ale řekl bych úplně primární je to, co vlastně říkal Baťa, že ekonomická krize není krizi ekonomiky, ale krizi morálky. Čili ve státě, ve kterém není morálka, kde je normální, když představitelé kradou, podvádějí, lžou, tak potom ta ekonomika nemůže fungovat. Podle toho Baťové, Baťové no, výroku. Samozřejmě víme, že to tak je. Na druhou stranu, buďme realističní v tom, že asi ještě nikdy nebyla doba, kdyby si nekradlo vůbec a vždycky ti nahoře si nějak přilepšili a bylo to tak i za komunistů a za první republiky a za Rakouska a vždycky. To, co si myslím, že rozdíl je jako v míře. Jo, jestli si přikradlo trochu, nebo jestli už je tam jenom to rozkrádání a myslím, že tady, to se také snažím v té knize ukázat, ta podstatná věc, jestli ten národ a stát má nějakou vizi. Jestli skutečně stát to vnímá tak, že cílem státu je vystavět fabriky, postavit přehrady, nakrmit všechny, zavést elektřinu, dostat člověka na měsíc, já nevím co, prostě má nějaký cíl a, a, a na tom pracuje, no tak potom se ty aktivity tak přirozeně zaměřují na dosažení toho cíle. Jak má žádný cíl není a je cíl jenom tak nějak jako být a něco si nakrást, no tak samozřejmě degradují všechny oblasti, začne bujet byrokracie, začne bude to rozkradání a jde to tak jako od někud nikam. A já se obávám, že kdybychom se měli zeptat někoho z dnešních vrcholných představitelů nebo těch filozofů nebo lobbystů, kdo je za nimi, nebo nějakých komentátorů, že on to nevědí, tak teď je naším cílem zničit Rusko, ale to je takový nový cíl, který vlastně jako není moc na dlouho, ale dohromady není tam žádná představa, kromě toho, že budeme bezuhlíkový a nikdo ani neví, co to znamená být bezuhlíkový. Nic, a pak to vypadá podle toho. Nicméně, když se stalo, že při nějaké akci Masaryk odmítl podat jednomu podnikateli ruku, tak ten podnikatel byl ztracen. To, to, toho jsem ani nevěděl a, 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 a je to skvělé. A já jsem si totiž, o okolností jsem si tohleto uvědomil, když Loni, nebo před měl pan bývají prezident narozeniny a teď byly různě v médiích fotografie z těch narozenin, a bylo tam pár lidí, o kterých se ví, že zbohatli v devadesátkách opravdu takovými prostě hnusnými krádežemi. A, a teď prostě jsou, jsou, mezi smetánkou. A říkám si, je to zbytečné, aspoň to nemusel dávat tu fotku do médií. Protože to je prostě zpráva pro všechny lidi. Mělo by to přece tak být, dobře, někdo si nakradl, má ty peníze, někdo si nenakradl, tak má poctivost. A to je tak nějaká hodnota. A že se ta poctivost takhle degraduje a, a, a vysmíváme se poctivým lidem, tak, to, to, nemůže být k ničemu dobrému. Přesně tak. myslím si, že by to chtěla, aby sem přišel člověk, který by měl právě tu vizi, nějaký avatar, který by tomu národu řekl, co, jak, aby vlastně lidi, kteří sedí doma a vlastně neví, která bije, co se děje, akorát chudnou, chudnou a chudnou, tak aby dostali naději, jo, bez ten naděje, to člověk vidí u všech lidí, že ty lidi nemají naději, nevidí konec jo, všeho, nevidí, že se něco začne zlepšovat, tak bez té naděje ten život je mnohem špat, horší. Že jo. Rozhodně čekáme na takového člověka. Tak ty to nevezmeš. Já to nevezmu, a, ale jenom upozorním, a teď samozřejmě nevím, jestli je to ten pravý člověk, jo? nejsem prorok, jsem jenom sociolog v sociologii pracujeme s procenty a se statistikami, ne s konkrétními lidmi. Ale možná, možná, že by ten člověk mohl být pan bývalý továrník, betonový král Tomáš Březina, o kterém se proslýchá, že něco chystá. Protože vím, že to je člověk z vizí a člověk, který si může dovolit být poctivý, protože je to důchodce, který má na účtu tolik, že ten opravdu nepotřebuje už brát žádné uplatky a má tolik peněz, že ani za deset životů už by to neutratil. Nevím, jestli on bude ten, komu se to podaří. Ale myslím si, že, že to bude někdo podobného typu, až se ten člověk najde. Ona vlastně, řekněme si, jako se co to určitě ví, že eh, ta doba tu osobnost vygeneruje. Ano, to ano, ano. To, že jo. Takže, eh, doufejme, nezbývá, doufám, že to bude brzo. Ano, ano. Než, než prneme. Dobře, tak skončili jsme optimismem. Já si myslím, že Takhle, to bych především chtěl říct. Já denně vidím lidi, kteří jsou v depresích. A každému se to snažím tak zúraznit, hlavně si zachovat psychickou rovnováhu, protože tím, že se člověk utopí v nějakých depresích, tím nezachrání ani sebe, ani svou zemi, ani nic jiného. Druhá věc, čekejme, že ta změna nebude za půl roku, že to bude delší, že musíme do té doby přežít, musíme do té doby si nějak zaždějit soukromé životy, tak, aby to bylo pohodové a abychom to zvládali obrmě se trpělivostí, čekáme na tu příležitost. Ono to není tak, že když do roka nebude změna, že, že se země zhroutí. nebude to potom horší, bude se, budou se napravovat větší škody, ale já bych řekl, kromě masové migrace, která nahradí vodní obyvatelstvo, není žádná škola nezvratná. Školy se dají znova postavit, fabriky se dají postavit, lidé se jí znova vychovat, půda se dá znovu regenerovat, všechno nakonec se dá napravit, jenom to bude chtít hodně práce si držme palce.